jste viděl dnešní utkání? Díky, já jsem to viděl už od začátku, že to vyhrajeme, my jsme nějaký silný tým, my si věříme. Včera večer jsme si dávali poradu, co musíme zlepšit. Já si myslím, že se nám to povedlo, hráli jsme tak, jak jsme chtěli, byly tam nějaké ty chybky, ale do zítra to opravíme a bude to dobrý. V čem jste podle vás byli lepší? Už je v té snaživosti, snažili jsme se víc, chtěli jsme to víc. Pak jsme začali běhat, včera jsme skoro bez neběhali, dneska se začali, takže já si myslím, že v tom asi no. Soupeři jste nepovolili ani jeden gól, je to pro vás důležité? Já bych řekl, že jo, my chceme, aby se nás ty ostatní týmy bály, aby se nás nenastoupili, protože to tam taky dává nějakou tu věc prostě na to, takže pro nás to dává docela velkou, no. To. Vy sám jste se tam dokonce i trochu pobil se s Kanaďany, přece jenom nepatříte mezi nejvyšší, jak to vzniklo? Tak většinou šli po našem, tak já jsem řekl, že ať nejdu jim dozad a oni to měli nějak strka dva, tak já jsem většině nějak ostrkoval, takže. Dal jste gól, jste spokojený, to pro vás důležité? Jo, tak já jsem tu první rok, takže ten první gól je hodně důležitý a já se kam víc věřím na to, takže budu víc střílet, budu se víc snažit to zrvat do brány. Hrajete letos za Kyjov dorost, za Bulldogy v Brně juniorku, jak je to složité pro vás? Tak z Kyjova jsem odešel už minulý podzim, takže dorost už nehraju, ale juniorka je taková, že tady to sice těžší, ale juniorka mě to trochu připravuje, jsem zvyklý na ty větší, těžší borce a myslím si, že to mě docela dost pomáhá na tady to mistrovství. A jaké tady máte cíle? Zlatou.